Dává se tam majonéz a fuj! OK, měním názor. Párek v rohlíku s kečupem a s hořčicí musíme se spojit, protože máme nového úhlavního nepřítele. Párek v rohlíku s majonézou. Fuj, proč bys to dělal? S majonézou jsou nej... Čeně se zvedá žaludek z vás. Upekl a snědl jsem největší párek v rohlíku na světě. To vypadá jako video pro mě, mám docela hlad. Pravat, pect a jíst největší párek v rohlíku na světě. Máme tady 24 kilo párku a tady máme 32 kilo těsta. Insane. Z těchto 32 kg těsta si uřízneme přibližně 2,5 kg, rozválíme to a pak tímhle těstem obalíme tenhle... Čet, jako bych možná sjedl na posezení, že? 3-kilovej kus párku. Tohle je jenom 1/8 celého párku, jo? Můžu si kousnout? Ty můžeš do toho kousnout, jestli fakt chceš. Neměl jsem snídaní, takže teďka si to vynahradím, jo? Kámo, to je mega dobrý, je to mega dobrý. Po testování chuti byl čas naši první část zabalit. Je dobrý, to je úplně perfektně, ale zabalíme víc prstev, ne? Bych dal, ne? Takhle ten poměr, máš fakt malý, máš tam hodně masa a málo toho těsta, tak se hodně dobalit. Zabalíme to celý. Tohle se reálně pět a půl. To ty vole, mě zajímalo, co byl za rekord předtím teda. To že tohle má 2,5 kg těsto a 3 kg párek. Už je hodně párek, jo. Už je hodně. Bude mít ještě 8x víc. Takže tohle je advanced trouba asi za 400 000 a co? Že ta rouba dražší jak můj byt. Takhle to vypadá. První část párku jsme přesunuli na plech a mohli strčit do trouby. Šup tam s ním. Už se nám tam dělá první část párku, 1/8 toho párku už je dovnitř. Má něco okolo půl metru, teďka už tady máme rozdělení. Další těstičko, že jo, máme jenom 4. To není rekord. Dobrý čet, ale... Říkal, že to je 1/8 toho, ne, že to je ten pár. Hodiny na to, abychom to stihli, protože tohle je reálná restaurace a oni už tady potom budou vařit na další den, takže do té doby to musíme tady celý udělat. Makali jsme fakt dost, aby nás to taky bavilo. Jsme se navzájem říkali, dvojit jsme stali párku a rohlíku. Já vím, jsme hrozně fany. Jestli chceš dospět, tak jednou musíš prostě si uválet párečkem těsto. Ano. Když dát nějaký moudro do života, nějaký s párkem a s těstem by to chtělo. Čím větší párek, tím lidi v Africe. Čert, já si myslím, že ten párek potom se celý sní a nebude žádný plítvání a nebude žádný přebytek. Ne, počkej, ale to nemůžem, tak zhodíme ego těch malých dětí. A děcka, nebojte se, vám ještě ty párky. Dobrý pokeci. A hlavně, když uvidíte to. Pokeci sledou těch 12 letý. Máš, je to můj párek, vždycky byl. Děkuju. Máš nějaký moudro do života? Párek patří do těsta. Homofobníkám. Pojďme radši zpátky k párku. Prvně si tady těchto 8 kg těsta rozřízneme na dvě části. S tím krásným katem. Děláme to vždycky po jednom tom párku, takže jedno... Ty vole, to těsto vypadá mega dobře, abych snědl už jenom to těsto. Těsto dáme pryč a druhý stejně necháme a rozválíme ho. Jaká babica, kámo. Ich bin ein Gamer. Ich bin ein Gamer. Teďka jsme to sundali z obalu a teďka to jdeme zavolit takhle do toho těstička. Potom se to už dá na plech. Do naší pece za 400 000. Já se potom nebudu musel dělat večeři, já normálně tohle mám hlad. Kula táta. Ahoj tati, právě děláme velký párek a velký těsto. Taky jsem včera večer dělal velký párek. Jo, přes noc ve sklepě byl. Prostě jsme koupili obrovský párek, je 3-kilový. No, ale vy ještě spojujete, ne? My budeme spojovat, aby to byl ještě větší párek. Kulule státa. Takový speciální, prostě obrovský párek, no. A budeme ho strkat do toho těsta, jako no. A jak ho upečete, ten rohlík, jakoby? Dáme těsto, ten párek strčíme do toho těsta a potom to dáme celý do pece. To je tak velká pec. To je velká pec. Dobrý. Kolik vás tam je? Dáme to tady v pěti. V pěti tady dáváme párky do těsta. Doslova. A nebo se tím pokec svému tátovi jenom snažil naznačit, že je gay, ale nevěděl, jak se mu svěřit. Už nás běhají asi jenom 2 hodiny do týdne, než to budeme muset mít hotový, takže musíme si pohnout. Já tady makám, hodně do hajzlu. Dvaš cikrát. Už je cikrát. Co s tím? Šéfe. Co s tím? Vytáhneme a koukneme, jestli je to hotový, ne? Tak to vypadá hodně revokální. Mega dobře, koukneme, to vypadá. Důležitá otázka je, dali tam kečup? Čet, sorry, ale do párku v rohlíku se dává jenom kečup. Hořčici... Co on dává jenom psychopati, sry. Teď se nepopulární názor. Část, připravíme další 3 na pečení. Tohle je 6. část parku z 8. Takže už máme další 2 parky. Přesuneme se. Jako co, ale můj párek je uvidíme, jak moc si pokročili. Hej, tak jsou mě úplně perfektně třeba naměřit. A tohle je 7. část parku z 8. Už se fakt blížíme k finálnímu parku v rohlíku. Dává se tam majonéz a fuj! OK, měním názor. Párek v rohlíku s kečupem a s hořčicí musíme se spojit, protože máme nového úhlavního nepřítele. Párek v rohlíku s majonézou. Fuj, proč bys to dělal? S majonézou jsou nej... Čeně se zvedá žaludek z vás. Který bude mít přes 3 metry.
Ty bys to snědl i v peci? Ne, já bych to snědl i s tou pecí. To je merch, kámo. Přijde si to na Vánoce. Nejlepší merch na českém YouTube, je to nejlepší. Kvalitní materiál. Poslední hrvávý. Kupujte odkaz dole v popisku, ať můžu dělat takovýhle drahý videa. Já bych potom zahrál jako kolovanou s těstem. Tak se upečem to těsto. Jo! S Nutellou jsou dobrý, to zní pořád jako lepší kombinace než s majonézou doslova. Upečil si koule. Mezitím se nám dopekla první část. Tady máme první osminu toho parku, už tady tohle je obrovský a fakt se to povedlo, vypadá to hrozně dobře. A teďka tam jdeme dát další tři části. Ty plechy se pokaždý musí vymazat olejem, takže jsme to takhle debilně pořád přenášeli. Na běračkách, na polívku. Dobrý. Dobré. A na druhý plech? Myslíš si do toho dáváši? Jo. No pojď nezvedněj. Dobrý. Nemůžu se bavit, sorry, ale. Ty magore. Tohle je fakt hezký. Párky do pece. Če sorry, ale se vám nebude ketchup, tak to není prostě párek v rohlíku. Nebo jiná ingredience. Takže se teďka připravíme koule, který dáme vedle toho párku. Potřebujeme, no, dvě koule potřebujeme. Takže uděláme velký pé? Prosím. Ano, dvoumetrový párek prostě uděláme. Řízel jeden, aby jsme viděli ten zkušení, jak vypadá. Já nevím, proč mám jako kanál, kde vařím. Když naprosto neumím vařit. Není to úplně, no. Není to úplně, no. Nechceš to tam nechat ještě trochu díl? Ty boky jsou hezky, že jo, když se podíváš, no. No. Ale to se robí, no. Je to syrový, no. To se robí. Už tam jí díl. Už jsme jenom hodina na to, aby jsme to dodělali a... Če můžete z nedodělaného těsta mít otravu jídle? Až to musíme sníst, takže musíme se fakt pohnout. Dobra, dobra. Teďka si děláme předek toho parku, tady tohle to bude předek parku. Předek parku, ano. Dobrý, máme páreček. Tak ještě to teď musíme natřít olejem, tohle se na koule, ty velký ty koule. Prostora píct, už bude být skoro všechno hotový a pak to sníme. Na koule to nejde, kámo. Jo, my z toho máme dělat koule. No ty jsou hodnej koule. Ale to vypadá, musím. Ty vole, já se podle mě fakt musím na to jídlo, mám hlad. Hotové části, zkontrolujeme. Tak to máte utopat. Tak jo, ty se v pohodě. Po dopečení všech částí jsme je začali spojovat. My jdeme stavit pánky. Takže to nechci dělat, to nechci dělat. A co tam to můžu napíknout? Já bych to dal do prostředka. Já bych to taky dal do prostředka. Ale párek jíle jiný bude. Aaaa, finta by to drželo. Dobře to sled, stavíme dovnitř. Je schopci, dobré. Už stůjte možná, ale tady to je. No tady už to jde, tady už to taky jde. Kámo, musím to tady pojet. Tahejte ven, tahejte zpátky. Asi nepůjde zvednout, to už tam je prostě rozjebaný. Srovnejte trošku. Ještě. GG, párek v rohlíku poškozen. Če, teďka by jim to měli vyhodit a začít od znovu. No, ale ať tady vyzbyne na ten... Jo, stop. Já teďka to těsto. Bole, designéři prostě, to je hezky. Spraví. Už teďka to má přes metr, jo? To je neuvěřitelné. Oh shit, tak teďka tady tohle to musí otočit, protože... Ono to už aj tady rozpadá. Kam když to otočíš, tak to zmizí prostě. A nemáme nějaký těsto, jako který bychom tam... Jako nejseš Thanos zase. Ale ten vole rohlík je, proto zmizí, jo. Připojili jsme zbytek párkou a takhle vypadá finální produkt. Máme tady těch 8 osmin a... OK, mají v ruce ketchup chat, video je saved, vyloženě nejlepší video. A kdo sní ze svý osminy nejvíc, tak vyhrává tisícovku. Jenom ze své osminy? Počkej, teď jich je pět, ne? To nevychází. Jako, jako to tak chleba. Nebo oni mají pět, mají šest těch osmin, ne? Nebo kolik jich mají? Čupem, co? To je vlastně hnusná. No ten chleba toho nepojde hnusný. No, můj nožík. Já se to zlomil. Oh, to je ta omáčka, co jsme tam dávali. Je to omáčka. Je to... Nechutná. A takhle si vůbec zneužijou, musí si to dávat dohromady v soustech, že jo? Ty chceš rád. To vám co neskoušejte doma. Kámo, to bude jak čistý etanol, to bude jak čistý líčo. Kámo, když se k tomu těstu zevnitř, ale... Kdyby jsi tam byl ty, tak by to bylo snězený hned. Ne, asi, abych snědl i ještě. Ještě jeden další kousek. Jo, ty, ale fakt. Jak se to stalo? Když kvasinky kvasí, tak se tak vzniká alkohol. Protože mi to mám chlast. Jo. Já tak je tam strašně málo, ale jako jo. Nám se podařilo udělat párek, který má i alkohol. Já si myslím, že kdybychom to vás docela řežali, jak budeme na straně. Po půl hodince jezení jsme z toho neudělaného těsta byli úplně na mol. Já se jmenu smát, ale začne porad, kámo, na zetra. Já budu brečet, kámo. Zatím máme snězených jenom cca 5% celého parku v rohlíku. To není moc. Bašak nemůže. Chat, určitě potom bude velký twist, že tam pozvou 100 fanoušků a ti to dojí. Takže přesto, komu to darujeme? Ale vás jste říkal, že si chcete si trošku domů, ne? V životě jsem se takovýho neřekl. Tohle, uvědomuješ si, že já mám větší spotřebu než ty. Že tohle automaticky nemůžeš vyhrát, tohle to prostě matematicky nemůžeš vyhrát. Ale může, nepokoušet. Můžeš se pokoušet, ano. Nepokoušet se, prosím, to zabiješ jim, hej sebe, kámo. Bylo to fakt vyrovnaný, ale Tomáši něco napadlo. Co? Co prosím?
Ne, teď je to ruined párek. I'm still not giving up. Need to go. Teďka máme snězených maximálně 10% párku v rohlíku. To je tak extrémně málo. Ukaž tak, jaká všechno z jaký části už je kdo hotový. Takže jsem si jel podle mě jednu čtvrtinu, možná jako i víc, pokud dobře nepočítáme to těsto. No, tu věc. S tím testem jsem si dal tak to maso, no, a trošku těstíčka. Teďka se jdem podívat na to vaše. To? Ok, actually, to je celkem na stejno, to vychází. Actually, na stejno. Já se podívám na vaše. To je určitě víc. No, to je, okay, to je to. Okay, okay. A Šimon? Šimon zase hodně těsta, no. Jo, měrno hodně těsta, to je pravda. No, možná ještě to umíš to vašem splitnout. Počkej. Kečup na to. Počkej, oni splitnout price, protože to udělali skoro stejně. Splitnout to. Dobře probečený části jsme darovali bezdomovcům. Go. Jde se. Ok, safe. Chat, určitě se nevyplýtvalo nic, takže saved video. Crazy, insane. Ten pocit, když i pokec morálně video kolikrát zachrání líp jak fyzik, když točí video, kde má 50 000 bazenků s různýma sračkama.